Den, kdy jsem na sebe najal nájemného vraha. Část 7. Dodatek. Přeložil a upravil Préza. Zdravím. Od poslední zprávy je to už docela doba. Vše proto jen krátce zhrnu. Mike to měl za sebou, ale okolnosti, které po jeho skonu následovaly, mě pomalu utvrzovaly v tom, že po všem v žádném případě není. Jak asi víte, hackli mi notebook. Okamžitě letěl. Pevný disk jsem ale odnesl svému kamarádovi, který se v těchto věcech vyzná, aby se pokusil zjistit, co přesně udělali. Respektive by ještě udělat mohli. Nenašel nic. Když jsem se vracel do hotelu, všiml jsem si, že na druhé straně ulice stojí jakýsi muž v obleku a zírá na mě. Vběhl jsem do svého pokoje a každých několik minut jsem z okna nervózně kontroloval, jestli tam pořád stojí. Po chvíli naštěstí odešel. Možná je to náhoda, ale co když ne? Vyhlédl jsem z okna a přísahám bohu, stál tam další chlápek v obleku a zíral mým směrem. Doháje, kolik jich na mě poslali? A proč už mě některý z nich dávno neodpráskl? Tušil jsem, že odpověď přijde dřív než brzy. Začal jsem přemítat nad vším, co se stalo od chvíle, kdy jsem zabil Mikea. Znovu se mi vybavila žena z té nehody. Došlo mi, odkud ji znám. Pracovala v naší firmě, ne přímo v naší pobočce, to bych ji znal lépe, ale byl jsem si jistý, že jsem ji u nás někdy viděl. Jak s tím ta ženská souvisí? Byla to tak jenom náhoda? A co ten policajt? Když Mike umřel, nikdo další u toho nebyl. Nedostalo se to ani do zpráv. Tak co se to kurva děje? Zapnul jsem notebook a všiml si, že na mě bliká další vyskakovací okno. Stálo v něm: musíme si promluvit. Sunset Park zítra odpoledne. Jihovýchodní část. Jestli se o něco pokusíš, je po tobě. Tak nedělej blbosti. Možná, že tohle je ta odpověď. Odpověď na otázku, proč mě ještě nezabili. Chtěli to udělat někde stranou, na místě, kde se snáze zbaví těla. Už nemůžu utíkat. Vlastně ani nechci. Patrně nastal čas postavit se tváří v tvář odpovědi na otázku, o co jim skutečně jde. Zbytek příběhu se asi už nikdy nedozvíte. Ale víte co? Možná kráčím na smrt, ale zároveň si připadám tak zatraceně živý. Nemohl jsem si přát lepší závěr. Konec konců, o tohle přece celou dobu šlo? Tak jo, dámy a pánové, tohle byla poslední část příběhu Den, kdy jsem na sebe najal nájemného vraha a mě by zajímala jedna věc. Jak si myslíte, že to s Mikem dopadlo? Co se v parku stalo? Máte nějaký nápad? Vrtá vám hlavou nějaká myšlenka, která by to celé mohla odhalit? Pokud si opravdu myslíte, že jste schopní napsat pokračování téhle pasty, pojďme do toho. Jednoduše dostáváte teď ode mě příležitost napsat 8. část téhleté pasty a zaslat mi ji na e-mail heavytheories@gmail.com. Pravidla jsou celkem jednoduchá. Maximálně 3 normostrany napsané českým nebo slovenským jazykem, popisující události, které přímo navazují tady na tuhle 7. část, tedy události toho, co se odehrálo v Sunset Parku. Já si myslím, že uzávěrka by klidně mohla být 17. února 2019, takže ano, do 17. února 2019 můžete posílat své povídky. A cože v sázce, o co tu vlastně jde? No, je to celkem jednoduché. Pokračování, které se mi bude líbit nejvíc, pokud takové bude, a to si vyhrazuju, pokud takové nebude, tak prostě nenatočím nic. Jednoduše pokračování, které se mi líbí nejvíc, natočím jako 8. neoficiální část na tenhle kanál. Těším se na vaše práce. Dobrou noc.